Jak je ti, zlato? Je mi fajn. Existuje taky tučňák císařský, královský, skalní, oslí a patagonský. Jak ti je, mami? Je mi fajn. Jen na chvilku jsem se otočila a Liam mezi tím nabarvil Kirsten vlasy na červeno a na zeleno. Nevěřila jsem svým očím. Hrůza, a co ty, jak ti dneska je? Je mi fajn. V pohodě? Jo, fajn. Jane. Jak se dnes cítíte? Kdyby něco, tak mi zavolej. Jasně, okay. Víš. Tak jo. Jane? Je mi fajn.